Každoročně si s hrdostí připomínáme významné dny. Třebícká radnice na tyto dny nikdy nezapomíná a vždy připraví bohatý kulturní program. Den vzniku samostatného československého státu otevřel novou kapitolu v historii našeho národa. Svátek svatého Martina je vždy jedním z vrcholů podzimu a 17. listopad je vždy plný světla a naděje. Lampionový průvod je krásnou tradicí a připomenutí tohoto důležitého dne. Rád bych vás pozval na podzimní akce v Třebíči. 28. října budeme slavit 105 let vzniku samostatného československého státu. Přijďte s námi oslavit tento den do Tyršových sadů, kde od 17 hodin bude slavnostní akt, bude tam státní hymna a samozřejmě společně u sochy Tomáše Garrigua Masaryka oslavíme toto pro naši republiku tolik významné výročí. Dále 11. listopadu tradiční svatomartinské hody, které proběhnou na Karlově náměstí. Můžeme se těšit na ochutnávku svatomartinských vín, bude k dispozici samozřejmě i pečená husa, takže všichni jste srdečně zváni na Karlovo náměstí. A sérii akcí ukončí 17. listopadu tradiční akce Světlo pro 17. listopad, kdy děti ze základních škol budou mířit se svými rodiči po výrobě lampionu lampionovým průvodem na Karlovo náměstí, kde u sochy Cyrila a Metoděje si připomeneme i tento velmi významný den v historii českého státu.